letos koncem zimy mohli za ní chodit jiní, můžeme tam i my. Pověs, než se duben, to sejde zase s dubnem, jestli bude tučné léto, nebo zdali s hubnem. Podej nám tu vysvětlení, na tohle jsme lační, jestli neopadne dění demokratizační. Pět masů dá loktuši a praví hoši milí, kolegyni Libuši jste taky znemožnili. Jestli ještě někdo vstoupí, ukážu mu vrátka, dokud budou lidi hloupí, jsem na věždu krátka. La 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 la. Právě vyšlo, kupujte Otrlý večerník. List všech otrlých. Pravodaj pro otrlé. Bytový problém vyřešen. Vyhledím na směny. Bytová loterie, příležitost pro vás. První cena zemlňanka z dovozu, druhá cena stan, třetí cena předplatné do noclehárny. Otrlý večerník, Praha získává 20 000 nových bytů připojením Nebušic. V létě tramping, zimě iglu. Strana 4, plánky iglu připojeny, bytový problém. Otrlý večerník, list pro vás. Otrlý večerník, bytový problém. Vy snad máte, pánové, ještě nějaký jiný řešení než my? No tak malinký řešení, malou pomoc bychom viděli. Viděli bychom ji ve výstavě pro mladé lidi v Praze, kteří to nejvíc potřebují dneska. A kdo ji takhle vidí? Vy sám nebo ještě někdo s váma? No tak já zde v tomto případě, aby jsme se představili, zastupuji Městský výbor Svazu mládeže a zde soudruh inženýr je z investora pozemních staveb Národního výboru hlavního města Prahy. No vy jste vymysleli něco? No my jsme nevymysleli, že? My jsme vázáni teda spoluprácí a jsme odkázáni na partnery, kteří nám pomůžou tuto akci celou zajistit, že? Ovšem z iniciativy Vládní koordinační komise a redakce Večerní Prahy jsme zkrátka na takové jedno menší řešení přišli, jak mladým lidem dát 1500 bytů navíc mimo plán. Říkáte 1500 bytů, ovšem to z těch přihlášek vybíráte známý, příbuzný nebo kdo dá víc, jak se to dělá? No to by bylo velmi jednoduché, ovšem my kromě peněz potřebujeme ještě, aby tam někdo to taky postavil. Protože jak je známo, tak v Praze neexistuje kapacita, která by dokázala zkompletovat celý sídliště. Dobře, no a tak kdo ještě k tomu všechno přiloží ruku k dílu, kromě těch, co v tom budou bydlet samozřejmě? No tak v první řadě družstevníci. Ty budou dělat teda všechny dokončovací práce. No a pochopitelně generální dodavatel, který nám to postaví v hrubý stavbě, to znamená přiveze panely a zmontuje ty domy, že? Otrlý večerník. A pan Vokroulický. Co vy na to, pane Vokroulický, jakožto svazák? Víte, my mladí si teď myslíme, že ten vývoj se tak trochu nějak pozastavil, tak že to kodrcá trochu. Tak já myslím, že tedy jde to pomalu, ale vezmeme-li v úvahu, že přeci jenom je to teprve pár měsíců, co je nová vláda, aspoň můžeme říci, že u nejvyšších představitelů vlády, u sudova Černíka, Husáka, nacházíme výborné porozumění. My jsme dneska jednali o takových dvou otázkách. Jednak po té materiální oblasti, jak vytvořit podmínky, aby mladá generace, nás je mnoho. Víte, nás teda v republice mladých od 9 do 30 let je 5,5 milionu. To je 1/3 lidí v republice. To je síla, já si myslím, nezanedbatelná. A je třeba, aby si celá společnost uvědomila. A tato síla nemá dosud vůbec podmínky pro to, aby se materiálně vyžila. Jsou to například kluby pro činnost mladých. Chtěl bych při této příležitosti říct, že třeba Národní výbor hlavního města Prahy nám vůbec nerozumí a nechce ani souhlasit s usnesením vlády k této otázce. Totéž se týká například i nepochopení u ministerstva dopravy, které nechce poskytovat pionýrům a mladým lidem slevy na dráhách. A celá řada jiných komplikací zde je. Ale já si myslím, že přeci jenom nejde jenom o to materiální postavení. Mně se jedná o to, abychom vytvořili pro mladé lidi dobré psychologické, morální, abych řekl, etické prostředí pro to, aby mohla v nových podmínkách lépe vyrůstat, než tomu bylo v minulosti. To tedy znamená, že bude jakási lepší, jasnější perspektiva. Víte, ono se říká jako doženem, předoženem, ale někdo neví třeba v čem a kdy a jak a proč, tak to by se snad mohlo nějak vysvětlit. Takovou jasnější perspektivu, nějak hmatatelnou spíš. To jsme projednávali i se soudem Černíkem, ministrem školství, Kadlecem také, aby opravdu ti kvalifikovaní lidé, kteří vyjdou třeba vysoké školy, odborné školy, aby měli zaručeno, že se dostanou na ta místa, kam patří. Zatím tomu tak bohužel tedy není. Ale my se domníváme, že teď, jestli vláda přijme to usnesení, které jsme navrhli z ústředního výboru ČSM, že to pomůže zásadně změnit tyto
tyto problémy. Otrlý večerník. Krásný věci tady píšou, kamaráde. To píšou třeba tady. Krásný věci. Vážení voliči, jo. Jak jistě víte z rozhlasu a televize, jo. Blíží se volby. Proč to tajit? Teď my vás k ním potřebujeme. Já nesu dost nelíbě, jak se tady lidu pochlebuje. Vysloveně se mu povoluje uzda, kamaráde. Dneska nám do všeho mluví každej. To se upraví, teď bude sjet. A jsou obavy, aby to nebyl spíš slalom. Záleží na tom, jaký závodníci budou na startu. Jestli starý osvědčený slalomáři, který prošli vysokohorským školením na Kavkazu, anebo nadějnej dorost. Tak ty kvůli samým kecům zapomínáš na obchod. Otrlý večerník. Aha. Dobrý den, dobrý, dobrý den. Mám takovou prosbu. Byl byste tak velice láskav a rozsoudil náš spor takový prostý. Jestli, takhle, jací lidé by měli se objevit na sjezdu? Honorář předem samozřejmě, je to sice trochu starší, ale zprávy platí. No, děkuju. No, já myslím, že je to velice jednoduché. Na sjezdu by se měli objevit ti lidé, kteří se neobjevovali na všech těch předcházejících sjezdech. Měli by to být lidé, kteří si myslím přemýšlí svojí vlastní hlavou a mluví bez napovídání. Samozřejmě předpokládám, že by to měli být lidé inteligentní, kteří budou vědět, že tu nejsme od předvčerejška v těchto končinách, že už jsme tu zhruba, teda prokazatelně tisíc let, že před tímto slavným obdobím jsme měli mnoha rovněž slavná období, možná ještě slavnější období, a že samozřejmě tento národ musel vždycky bojovat za svoji existenci, tak jako za ní bojuje i teď. No, když tam takoví lidé budou na tom sjezdu, tak si myslím, že by to mohlo k něčemu být, protože oni jistě si uvědomí, že tedy naše úkoly a naše poslání ve střední Evropě je spolupracovat se všemi národy, že bychom měli přispívat k tomu, aby válečné napětí se nikoliv zvyšovalo, ale naopak, aby se tedy snižovalo. A že bychom tedy neměli být předem předpojati vůči žádné zemi, která s námi sousedí, protože se mně zdá nelogické, aby jsme třeba, já nevím, dováželi některé věci ze vzdálenosti 5000 kilometrů, když je můžeme koupit za rohem a tak dál. Prostě měli bychom z těchto úplně základních věcí vycházet a zbavit se různých takových předpojatostí. No, já jsem slyšel, že si chceme vypůjčit peníze. To je taková běžná metoda, že to dělají všechny vlády, které začínají nějaké nové programy. A slyšel jsem, že si je chceme vypůjčit od kapitalistů, což mě to mají. Teda dost překvapilo, že na to mají, zejména poté, kdy jsme několikrát už předpověděli jejich naprostý konec a říkali jsme, že jsou v úplné krizi, tak přesto jenom ještě mají na to, aby nám půjčili na uskutečňování našich programů, no já myslím... Ovšem, jak si půjčíme, tak je předhoníme. No, možná. Já si myslím, že bychom měli se nejdřív ale zeptat všech lidí, jestli si chtějí peníze vypůjčit, protože splácet to budou muset všichni, my všichni to budeme splácet. A hlavně bychom měli vědět, na co chce vláda ty peníze použít. Jestli je chce použít k rozvoji, k tomu, abychom začali líp vyrábět a mohli jsme teda se dostat zpátky na ty trhy, kde už jsme tedy asi před 30 lety byli naprosto suverénně, no tak snad by to nebylo špatné. Jestli ovšem si je chce vypůjčit proto, aby před námi tedy demonstrovala pronikavé zvyšování životní úrovně a my ty peníze projíme ve švýcarských sýrech a v dováženém másle a v dovážené mouce a tak dále, no tak to by nebylo dobré. To bychom za 2 roky mohli být tam, kde jsme teď, jenom bychom měli o něco víc dluhu. No tak o tom všem snad se na tom sjezdu také bude mluvit. Já si ovšem nedělám žádné zvláštní představy, že by sjezdy mohly věci příliš změnit. Podívejte se o tom, jaký bude vývoj v této zemi, rozhoduje především 14 milionů obyvatel této země. Jejich vůle, jejich nadšení, nebo na druhé straně jejich lhostejnost a jejich nezájem, ten rozhodne o tom, jak na tom... Otrlý večerník. Železniční doprava před zhroucení. Železničáři pracují pouze podle předpisů. Dostávají se ke slovu koloběžky. Vrátí se nám koňka. Co rikšové, pánové, kupujte. Kůdy prodlouží krok. Jaké jsou konkrétně vaše potíže? Teď vy jste od lokomotiv. Našich potíží jsou takový spousty, že by se vám nevešly ani do 10 čísel vašeho večerníku. Nebudu hovořit o potížích objektivních. To, že pracujeme všechny dny, svátky, neděle, neznáme. Že neznáme rodinu, že neznáme domov, že neznáme divadlo, kino.
To bychom se tady rozpovídali strašně dlouho o tom. To, že pracujeme 350 až 400 hodin měsíčně, to celkem taky možná nikoho zajímat nebude. Ale proto, aby se tohleto všechno zlepšilo, proto jsme si tady chtěli udělat něco novýho. Proto se tak nějak ta energie těch lokomotivářů vrhla na založení nový organizace, který ovšem nikdo, podotýkám, nikdo nechce přát a nepřeje. Ale já mám pocit, vy přece máte svoje ministry svého rezortu a ty se za vás samozřejmě staví, ne? Ano, to máme i dneska, to byli i dříve ministři a vedení stranou, byli to členové vlády a členové komunistické strany. No, kam až se dostala železniční doprava, to přece tu situaci do dneska vidíme, ne? My vidíme, jak jezdí vlaky, my vidíme, jaké mají potíže, nebo jak jsou plněny a hájeny zájmy železničářů, jak jsou platově uspokojováni, jejich sociální podmínky. Oni se nemají ani kde umýt, oni si nemají kde odpočinout. No kdo to všechno zavinil? No, někdo to ministerstvo dříve vedl, byl to dříve ministr Indra. No a kdo dneska odpovídá zase za dopravu vůje v aparátu KŠČ? Zase ten týž člověk. No a to je začarovaný okruh, se kterým si my nevíme rady a který my rozhodně nevyřešíme tady dole na pracovišti. Kde myslíte, že by bylo řešení? Vyřeší vaše problémy sjezd? Očekáváme, myslím, že oprávněně očekáváme, že sjezd této problémy těž vyřeší. Nakonec očekáváme, že sjezd donesí jednotnou liniu do strany. Jednotnou liniu, která bude jednotná tak pro ústřední výbor, jako pro okresné a ostatné výbory. Protože zatím to tak není. Zatím ta jednota není. Myslím. A dejme tomu na závěr, co byste mohli říct, co by vám tak nejvíc pomohlo, čím by vám sjezd pomohl? Čím vám ostatní mohli pomoct, nebo vy sami, čím byste si mohli pomoct? No tak my předpokládáme, že opravdu už konečně a s definitivní platností sjezd skoncuje s těmi špičkami u nás, které zavinily to uplynulé období, aby už konečně jednou se opravdu na těch místech objevili ale v brusu noví lidé, protože nemůžeme věřit těm starým, který nám stále jenom slibovali. A my zase na oplátku toho můžeme slíbit, jménem lokomotivních čet, a myslím, že to slíbí i všichni ostatní lidé, že budeme podporovat vždycky stranu. Budeme podporovat vždycky toho, kdo půjde za těmito novými ideály. Ale naproti tomu se vždycky tvrdě a nekompromisně postavíme proti každému, kdo by nám chtěl zavádět zpátky to starý, co tady bylo v loni a ty roky předtím uplynulé zpátky. Ať je to kdokoliv, ať jsou to třeba i ty nejvyšší stranický funkcionáři, nejvyšší státní činitelé, prostě kdokoliv. Dobrý den, pane Vaculíku, mohu Dobrý přisednout? Den. Prosím. Já bych se chtěl zeptat, vypíšete slova pro noviny, jsou potřebná slova? Ale ne slova? Pro vás, pro takové noviny bych nepsal. No tak píšete pro konkurenční listy, nedá se. No konkurenci nejde, to já bych ke všem slušným stejně slušně, ale pro otrlé. To bych musel být otrlý, tak otrlý nejsem. Dobře, otrlé noviny budeme rozšiřovat my a vás bychom se zeptali, jestli jsou potřeba pro čtenáře slova v novinách, svobodná slova. Jestli jsou vůbec nějaká slova potřebná, tak jedině svobodná slova, ale to jsou moc silná slova, to já nerad. Ano, a myslíte si, nemohou ovlivnit nějak slova v novinách, být upřímně míněná, negativně masu, nejširší veřejnost? Na co narážíte? No, narážím na váš článek 2000 slov. A to už je trochu staré, ne? No, je to staré, ale přesto by bylo nejlépe slyšet od autora článku, jak se dívá na jeho Podívejte poslání. Se, jestli v tomto momentě se už něco nestalo, tak už se nestane. Ano. Zlého, myslím, ale taky dobrého. Taky dobrého. Jestli se něco dobrého nestalo, tak se bojím, že už se nestane. Když lidi v prvním dobrém hnutí něco neudělají, tak poté jim to tak odlehne a už se jim nechce. A čím dál víc nechce. A mohl bych se zeptat na pocity, s kterými jste článek četl? Psal? Četl? Četl, dobře. Psal jsem ho s pocity, že je to strašná práce a četl jsem ho s pocity, že nevím, jestli je to dost dobrá práce. Někteří lidi mě zmátli, nutili mě přemýšlet dodatečně o některých věcech, také o tom, jestli to nemůže vyvolat třeba občanskou válku. Já jsem si myslel, že nemůže. K občanské válce je třeba dvou přibližně stejně silných stran bojujících nebo soupeřících. Já si myslím, že u nás to není. Ta slova vycházela z takového hodnocení situace, že v podstatě skupinka lidí brání většině pokrokově a slušně smýšlejících lidí v tom, aby u nás spravili poměry.
To není situace pro občanskou válku. Vy myslíte, že ano? Já myslím, že ne. Já jsem četl také pozorně jména těch, kteří byli podepsáni pod článkem a nepřipadali mi zrovna na to, že by chtěli vyvolávat takovouhle situaci. No, to bylo největší plus, já si myslím, celé věci, že tentokrát se ozvali lidi, vystoupili politicky lidi, jejichž zvykem to nebývává. Ano. Lidi uvážliví, moudří, moudřejší než já. Já jsem na ně dost spolehl teda. Já jsem si myslel, že pod něco špatného, co bych z nerozvážnosti třeba já i nastylizoval, že by se nepodepsali. Jsou tedy články, které vůbec nečteme, jsou články, u nich nečteme autory, ale tady já myslím, bylo dobré přečíst pozorně celý článek právě i s těmi, kteří byli pod něj podepsáni. Vás nepohnul k nějakým snad špatným myšlenkám? No, mě rozhodně já ne. Já jsem dost věřil, že nikoho trošku rozumného, přemýšlejícího a kdo umí číst, nepohne. Protože my jsme ho mínili jako program radikálního nenásilí. Sice radikálního, ale nenásilí. Protože ty prostředky, které se tam vypočítávaly, jsou docela legální prostředky v kulturním, civilizovaném a i demokratickém státě. Třeba o stávkách. My přeci jsme v stávkách mluvili v tom, asi v tom smyslu, že nemá cenu chtít víc peněz třeba. Tady si není co vystávkovat. Ale má cenu třeba i stávkou donutit odejít neschopné lidi, aby tam přišli lepší lidi, kteří povedou hospodářství tak, aby bez stávek bylo možno víc vydělat. A my jsme mluvili s dělníky, kteří nám říkali, že se rozhodně postaví za dokončení obrodného procesu. Domníváte se, že a věříte lidem u nás, že dokončí to dobré, co bylo započato? Věřím nebo nevěřím. Já si myslím, že se to dokončit musí, že nám ani nic jiného nezbývá. Protože kdyby se to nepodařilo, tak to nebude znamenat pouhý návrat k tomu, co bylo předtím. To by znamenalo pád do takových poměrů, které by byly vhodným tématem akorát pro ten váš otrlý večerník. Podej nám tu vysvětlení, na tohle jsme lační, jestli neopadne dění demokratizační. Pět masům dá loktuši a praví, hoši milí, kolegyni Libuši jste taky znemožnili. Jestli ještě někdo vstoupí, ukážu mu vráka, dokud budou lidi hloupí, jsem na věždbu krátka. Dokud budou lidi hloupí, jsem na věždbu krátka, a dokud budou lidi hloupí, jsem na věždbu krátka, a dokud budou lidi hloupí, jsem na věždbu krátka.